Jo, víš, ty vole. A drž si prdel, vole, protože jdeš do dna. To je výška. No, je to vysoký. Pičo, to už je dlouho, jo. A malý to je, že jo, z té výšky. Já si možná k tomu sednu. Teď padnu na nohy a zlomím si chrátu. Musíš na prdel a drž si prdel. Čau! Pičo. Já jsem si normálně mohl páteř. Co je? Začal na dno. Ty právě ty střel, ty musíš nohama nataženýma, to tě zabrzdí, ty střel pokrčenýma, jak na bombu. Já mám rád svůj zlomeček. Tak proto si tam dáváš ty ruce. Ty vole. Dobrý. A ode mě šplíchlo víc se. Nemám pomoct příště do prdel. Vídeo pustíme. Šáhni sem, tady Julek. Ty vole, ta fakt nechal prdel. Já jsem tam poseděl Julek. Jo, tady je takový bečí, tak ty jsi šel na pravou půlku. Radši už to nechte. Já už tam nejdu. Tak,